Václav Břicháček se narodil 14. června 1930 v Písku, městě Stříbrného větru. Jeho tatínek byl vojenský důstojník, bývalý ruský legionář a člen Sokola. Maminka Dora pocházela z významné písecké rodiny. Václav strávil své dětství ve starém rodinném domě, kde vždy žili současně tři až čtyři příbuzensky zpřízněné rodiny, takže i když byl Václav jedináček, vyrůstal v širokém rodinném kruhu s bratranci a sestřenicemi. Možná i proto trávil Václav své dětství více s rodinou než s kamarády. Spolu s rodiči také chodil do sokola, ale protože nebyl nijak zvlášť obratný, cvičení ho moc netěšilo. Navíc velice rychle vyrostl a od časného věku byl daleko větší než jeho vrstevníci. Po absolvování obecné školy nastupuje v roce 1940 na osmileté gymnázium, kde se poprvé setkává s Jiřím Pilkou, Jipem. Celou dobu studia spolu pak sedí v jedné lavici a po válce i společně skautují. Stanou se nerozlučnými přáteli a stojí si bok po boku celý život. Na Píseckém gymnáziu vyniká jen v matematice. Zároveň je velice sečtělý a aniž by o to usiloval, stává se uznávanou hlavou třídy. Na gymnáziu se zpřátelí se skupinou chlapců, kteří před koncem války podnikají různé protinacistické akce. Po válce společně vstupují do skautského oddílu v písku. Za svou činnost za války obdrží Václav Skautské vyznamenání Řád Stříbrného vlka. Po válce se Václav naplno věnuje skautingu. Již v roce 1946 vede skautský oddíl, účastní se oblastní lesní školy pod vedením bratra Grima. V roce 1947 se spolu s Jipem jako jediní dva písečáci účastní světového skautského džamborii ve Francii. V létě 1948, po převzetí moci komunisty, se už nemůže konat naplánovaný tábor Václavova skautského oddílu ale v srpnu Václav odjíždí opět jipem na Šumavskou brigádu, kterou vede člen junáckého ústředí Pavel Křivský. Pavel všechny mladé lidi uchvátí. Otevírá jim cesty k celoživotnímu vzdělávání, k promyšlené výchově, k základům filozofie, humanismu, k naplněnému vnitřnímu a duchovnímu životu. Setkání s Pavlem je pro Václavovo další směřování klíčové. Z účastníků této brigády se vytvoří společenství, které si začne říkat kruh a stane se místem pro svobodné přemýšlení uvnitř totalitního režimu. Po maturitě v roce 1949 odchází Václav studovat psychologii na Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. Studium ale za moc nestojí. Většinu výuky zastávají komunisty schválení, často nedostudovaní asistenti filozofie. Nejdůležitějším předmětem se stává marxismus, není přístup k nové zahraniční literatuře. Starší a vzdělané profesory postupně odsouvá vedení fakulty na druhou kolej. I přesto za nimi Václav dochází a tahá z nich rozumy a v roce 1953 obhájí svou diplomovou práci věnovanou problematice pracovní křivky a téhož roku na podzim nastupuje na fakultě jako asistent profesora Doležela. S nímž poté spolupracuje na vybudování první samostatné psychologické laboratoře, z níž se v roce 1959 stává psychologický výzkumný ústav kde se Václav věnuje experimentální psychologii, statistice a metodologii práce se získávanými daty. Jeho záliba v matematice mu tu věru přichází vhod. V podvečer 23. března 1959 si na Hradčanském náměstí se svou studentkou slečnou Věrou Vodenkovou řeknou, že k sobě patří a za půl roku se berou. Celé roky mají harmonický vztah plný lásky a vzájemné podpory. Roku 1962 se jim narodí syn Pavel a pár let na to dcera Jana. Po celá 60. léta pokračují kruhové aktivity. Důležitým prvkem je získání chalupy v Krkonoších na Beníškách, která se stává klidným místem mnoha setkání kružanů a kde Václav sám napíše mnoho ze svých zásadních textů. Druhá polovina 60. let přináší uvolnění atmosféry ve společnosti. Břicháčkovi mohou vycestovat a navštěvují emigranty z kruhu. Sajdlovi ve Švýcarsku a Švestku s Jovišem v Londýně. V období Pražského jara se Václav okamžitě zapojuje do obnovy skautské organizace. Je zvolen místonáčelníkem a stává se blízkým spolupracovníkem náčelníka Rudolfa Pleinera. Jako instruktor se účastní mnoha lesních škol. Na naléhání profesora Doležala vstupuje v době Pražského jara do KSČ. Dosáhne toho, že se na fakultu vrací spousta dříve vyloučených profesorů, jako Jan Patočka nebo Václav Černý. Období Pražského jara je ovšem ukončeno srpnovou okupací sovětskými vojsky. Václav je v té době na konferenci v Amsterdamu a je mu okamžitě nabídnuto několik pracovních míst, pokud se rozhodne k emigraci. Václav ale tuto možnost zamítá a vrací se domů. Bohužel Junák je už v roce 1970 opět postaven mimo zákon a likvidován. Václav se ještě snaží udržet co nejvíce vzdělávacích akcí, aby později, až se Scouting znovu obnoví, byly k dispozici vedoucí. Díky svým aktivitám na fakultě i v Junáku je v roce 1970 nejen vyloučen z ale i vyhozen z filozofické fakulty. Václav tedy přestupuje na výzkumný ústav psychiatrických v Bohnicích, kde vede metodologický seminář pro mladé psychiatry. Vydává známou publikaci Úvod do psychologie škálování. Později mu profesor Jiří Dunovský, člen kruhu a spolužák z Písku, nabízí místo v Institutu pro další vzdělávání lékařů a farmaceutů v Krči. Václav pracuje v rámci laboratoře sociální a preventivní pediatrie a přichází do kontaktu také s profesorem Matějčkem a jeho dlouhodobými výzkumy vývoje dětí, zejména těch žijících v obtížných životních situacích. 70. a 80. léta jsou plná horečnaté činnosti. Václavovi je 40 let, a nejenže je na vrcholu své profesionální kariéry psychologa pracujícího s velkými vzorky dat o mládeži a začíná přemýšlet o pozitivní psychologii, tedy o tom, jak se vychovávají zdatní a zdraví lidé. Vedle toho cítí, že je nejvyšší čas pokusit se předat vše, co se mu dostalo od Pavla Křivského a věnovat se i případům, kde se N rovná jedné, tedy výchově jednotlivých mladých lidí. V roce 1971 přichází se synem do nově vzniklého oddílu Javor na Hanspalce. Zapojuje se do činnosti, jezdí na tábory a později se věnuje odrostlejším členům oddílu. Krom toho pomáhá přátelům z kruhu, Honzovi a Jance Pfeifferovým, s vedením jejich oddílu. Spolu s Milošem Zapletalem pracuje jako instruktor prázdninové školy Lipnice, pořádá bytové semináře pro rovery z Javoru i jiných oddílů. Účastní se bytových seminářů Ivana a Václava Havlových. Vedle toho pravidelně odjíždí na prázdninové týdny s kruhem, brigády na Beníškách spojené tu s časem věnovaným antické filozofii, jindy zas třeba básním Otakara Březiny. Ve všech svých aktivitách se jako celý život snaží podněcovat ostatní práci na sobě k dalšímu vzdělávání a sebevoznávání. Od roku 1988 se Václavovi s Věrou narodí šest dnoučat. Mezitím přichází listopad 1989 a Václav se i přes svůj pokročilý věk, bude mu 60, okamžitě dává do práce. Je povolán zpět na filozofickou fakultu, do psychologického ústavu, opět se může vrátit k svému oblíbenému vyučování. Hned v roce 1989 je samozřejmě obnoven i Junák. Václav se opět zapojuje do činnosti. Je zvolen náčelníkem chlapeckého kmene Junáka a náčelníkem československého skautingu. Enormní pracovní zatížení vede nakonec k vážným zdravotním potížím. V roce 1991 postihuje Václava srdeční kolaps. Odstupuje tedy ze svých funkcí jak na fakultě, tak v Junáku. Na Skautském sněmu v roce 1992 mu je udělen doživotní titul čestného náčelníka Junáka. Přes odchod z oficiálních funkcí ve svém úsilí o výchovu mladé generace nepolevuje. Václav navštěvuje spoustu kurzů, lesních škol, je zván na Skautské sněmy. Díky iniciativě Miloše Zapletala se dává do psaní a z jeho pera vzniká mnoha skautských příruček a knih věnujících se výchově dětí a mladých lidí nejenom v Junáku. Miloš Zapletal přichází i s nápadem na pořádání roverského lesního kurzu. Václav sestaví převážně z dlouholetých přátel z kruhu, instruktorský tým a vzniká FONS, tedy kurz pro mladé lidi, zaměřený na sebepoznání, myšlenkové základy skautingu, filozofii výchovy, ale také vytváření spolupracujících skupin a pevných přátelských vazeb. První kurz proběhl v roce 1991 a do této doby jim prošlo už přes tisíc účastníků. Později vznikají navazující kurzy PONS, kde si program vytvářejí sami účastníci, MONS, didaktický kurz pro příští instruktory, GENS, pro partnerské dvojice a později pro rodiny s dětmi. Václav se podílí na mnoha dalších vzdělávacích kurzech pro nové skautské vůdce. Snaží se předat co nejvíce ze svých životních a vychovatelských zkušeností. V roce 1997 vede instruktorskou lesní školu, postavenou na samostatné lektorské práci frekventantů, na níž později naváže dlouhodobý projekt Gemini. Václav působil na Geminy jako otec zakladatel a moudrý rádce kterému se se svými problémy, nadějemi a pochybnostmi svěřovali účastníci i členové týmu. Stále se účastní i aktivit kružanů, mnohdy je sám iniciuje. V roce 1993 zakládá docent PINS Institut základů vzdělanosti, z něhož v roce 2000 vzniká samostatná fakulta humanitních studií a Václav se znovu vrací k přednáškové činnosti. O jeho přednášky je veliký zájem, zejména o jeho proslulý seminář psychologie zdraví který osloví velké množství studentů. Z fakulty humanitních studií odchází Václav v červnu 2009 ze zdravotních důvodů. Vděční studenti pro něho vydají sborník Manere in Montibus, Zůstávejme na výšinách a při jeho odchodu z fakulty připraví početně navštívené rozloučení. Václavova životní pouť končí 3. února 2010.